Jen běž, Michale, jen běž. Pojďme různou koule. Kaj jsi? Ne. No a ty myslím, že bys si z ty rifle měl sundat, frajere. A ty kraťasky taky asi. My se teď známe, dneska ani nechce. No a chcete, abych vás točil v těch trenclách? Já se o to své nestydím. Ale co v té zimě? Jak? Ne, jako No no. No, to bude to... Tady už víc keši není, že? Ty vole, Jardo, to bude... No nevím. Ještě ty jdeš jak žabak, vole. No co je, hoší? Nedá se dostat z druhé strany blíž? Jo? Nevíte, prosím tě. S tím klobučkem. Čo, Jardo, ty jsi blázen. Jo, je tam jenom po trencle. Jo, tak po trencle tam, já bych tam... Michal, nechceš to tam natočit? Pojď. Já ti tam dám tohle a natoč, jo. Ty pičo. Ty jsi taková svíně, Michal. Fakt dale. No, tam už je to pohoda. Akorát v tom se nedá vstat? Kdyby tě mama viděla. Myslím, že je to trochu na jiné počasí. Tak, proč chceš? Jak ti tam je, Jardo? Trochu chladněji? Že ještě je přítok do šance. No, taková pěkná malebná zátoka. Tak, tak. Velice osvěžující. Ještě k tomu si 20 našel.
Co bys půjde chtěl? Tak bych tam vlez, kdyby tu nebyl. Tak, to už bylo. No, teď... To se nepoužil ani. Padou mi podat piči, jestli vždycky tak potisku nezataknu. Tak, teď se pěkně okoupeš. Vešel jako muž, vyleze jako žena. Ty vole, rychle pryč. No je to ledové nějaké, je? A takhle na nohy je to příjemný. Ale zase budu dneska kurva koupat v také vodě. Ale už tady musíš se koupat doma.